Zdeněk Stromšík v rozběhu 10.39 a postup na čas, tak jaké bude hodnocení? No, tak cíl jsem splnil, postoupil jsem do semifinále, ale chtěl jsem běžet teda o hodně rychleji, nebyl jsem tak nějak, nevím, jestli jsem na to nebyl připravený, na tu proceduru, která vedla z toho callroomu, ale nenechali nás tam poběhnout ani 30 metrů, ačkoliv mají u toho druhého callroomu nachystanou normálně dráhu. To spíš se nám tam 15 minut hrabali v batozích a přebírali nám jídlo a všechny tabletky nebo všechno, co tam máme, nám přelepili tejpkou. Nemohli jsme dělat nic, ale každopádně ten můj projev se mi nelíbil na rozcvičováku. Na rozcvičováku to jelo, ale v tom závodě, nevím, to nějak vyprchalo, nějak to zmizlo. Doufám, že se to objeví zpátky zítra. No. Co konkrétně se nepodařilo v tom závodě? Nepodařilo se skoro nic. Podařilo se doběhnout do cíle, ale ten projev byl prostě na mě podprůměrný, normálně vůbec kotník mi nějak nefungoval, takové bez síly, takový běh na začátku sezony, no, akorát je konec a měla by být lepší forma než tohle, tak doufám, že to v tom semifinále bude lepší. Jaké nervy byly to čekání na to, než jste se dozvěděli, jestli vůbec postupujete? Nebyly, už jsem to nemohl nějak ovlivnit, tak buď jo, nebo ne. Nevím, jestli jsem si zasloužil za ten projev vůbec postoupit, ale jo, doufám, že to napravím. Co teď změní do toho semifinále, aby to bylo lepší? Jít do toho trošičku odpočatější. Sice mi to na rozcvičováku jelo, ale cítím se takový malátný, takový ospalý. Dám si nějaký nastřelovák určitě a doufám, že to bude lepší. No. Děkuju moc za rozhovor a hodně štěstí. Děkuju.